Tak, já bych rád začal teda dnešní hodinu. Zkusíme si zopakovat to, co jsme dělali minule. Projdeme si nějaký jednoduchý příklad toho, jak si postavit bláznivého, nebo jak si naprogramovat bláznivého robota, který tady bude jezdit náhodně po ploše a místo toho, aby boural do zdi, tak před něma bude uhýbat. Jo, bude se vždycky před nějak, nebo před překážkou, nemusí to být jenom zeď, před překážkou bude zahýbat. Jo? Co k tomu budu potřebovat? Mám jakoby první základní věc, co vás napadne. Spíš z těch programovacích věcí, programovacích konstrukcí, tak řekl. Bláznivá kostka, to je jedna věc. Takže náhodnou kostku, náhodný generátor čísel, když to tak řeknu, jo, random. Dobře, a to bude potřeba až na konec, musíme zatím postupně. Co dál? Loop. Jo, nějakou smíšku potřebuju. Tak, co byste dali do toho loopu? Motor. Takže potřebujeme nějaký motory. Tak já si vezmu motory. Tankový. Co dál? Časovač. Jaký časovač? Ne, dobrý. To je správná odpověď, ale co konkrétně? Konkrétně si navíš. Co potřebuju? Jo, tak. Tady si nastavím, aby robot jel. Co dovnitř potřebuji? Ten senzor. Ano, potřebuji nějaký ten senzor, takže my budeme pracovat s tím ultrazvukovým senzorem. Ale já ho potřebuji v nějaké jiné variantě. Já potřebuji použít něčem jiným trošku. Už to tady zaznělo. Jo. Rozběhnu robota, já ho tady jakoby dám čistě na nějakou rychlost, nastavím, aby jel. Čistě ho zpomalím, aby nejezdil tak rychle. Tak, no a teď ten moment, kdy pojedu s tím robotem, tak potřebuju ho zastavit před překážkou, že jo? Takže potřebuju, je na to vidět dobře na tu tabuli. I tam vzadu. No, je to tak, aby... Takže to uděláme jinak. Kdybychom zasvětili, to udělám lépe asi. Protože tak on zase bude svítit hrozně od očí. Tak, vidíte to lépe? Ne. Se nám posunuli pohledy. Že co? Podívej, to jsi mám udělal. No, černá, to zkoušela. No, ty jsi si to mohli vidět, tak to mohlo být celý. Tak. Takže, já nastavím robota, aby jel, ale potřebuju ho nějakým způsobem zastavit před překážkou, jo. Takže využiju tady toho weightu, on se tady jako používá takovým zajímavým stylem, bych řekl. A já můžu dát podmínku, že bude čekat, dokud se na ultra zvuku nedostane hodnota pod nějakou úroveň. Jo? Takže já nastavím, že na ultrasonic senzor bude hodnota menší, hodnota vzdálenosti menší, v centimetrech menší než něco. Což vlastně jako znamená to, co jsem tam teďka nastavil. Jo? Čekej, dokud ultrasonic compare jakoby, nenastane nějaká hodnota, distanc centimetr, směřím to v centimetrech, jo? Tady tyhle bloky jsou taky trošku zajímavý, nebo jako trošku složitější možná na pochopení, ale je to jenom o zvyku, jo? Takže nastavím rychlost robota tím prvním blokem, ten se rozjede a pojede, dokud ho nepřenastavím, jo? A tady v tom druhém bloku budu jenom dělat to, že budu čekat, dokud nenaměřím na senzoru nějakou vzdálenost menší od překážky než něco, jo? A měřit dál centimetry. Tady v těch blocích mám několik možností. Můžu teda jednak nastavovat, za jaké podmínky se to bude čekat, nebo jak, dokdy to bude čekat, a jaká bude ta hodnota, ta rozhodovací. Tak, já mám vyzkoušený, že potřebuji less than. Pokud bude hodnota menší než, nebo můžu mít menší nebo rovno, to je samozřejmě asi jedno. To je jenom rozdíl o jedničku, že jo? Jo, takže já potřebuji
mít hodnotu menší než, a tady si dám tu hodnotu vzdálenost od překážky. Kolik si myslíte, že je taková dobrá vzdálenost od překážky? No, já mám vyzkoušený, že spíš 30, protože když se ten robot otáčí, tak aby kolem sebe měl dost místa ještě. Jo? Takže já dám 30 a tím by to mohlo být bezpečné otočení. No, a co se stane potom, když teda já vlastně dojdu do tohohle místa a splní se mě ta podmínka, skončí to čekání, budu tak blízko. Co bych měl udělat teďka? Zastavit, přesně tak. Takže přidám zase blok ovládání motory a zastavím ho. Jo, tady tohle 100, ještě jednou zopaku, znamená, že buď to brzdí, když je tam ta fajfka, tak je to jako brždění, ten motor se úplně zastaví a drží. Kdybyste tam tu kostku nechali a bylo tam zase nějaké nekonečné čekání, tak ten motor nepůjde pootočit rukou. Když necháte tohle, tak je to normálně volný protáček. Tak, co dál? Tam vzadu, máte tušení, co bych teďka měl udělat? Kluci. Teď potřebuji otočit, jo? Ano. Takže, vezmu move tank zase, jak ho otočím? Ještě tu kostku dělejme, že tady není, jo? Co musím udělat, abych se otočil? No, jednou bych poznat minus, ale to by bylo kostko, ne, jenom jedno, jedno kostko, takže něco takového, že jo? Musím dát jednu rychlost dozadu a druhou dopředu. V ten moment se on bude otáčet na místě, jo? No, když tady bude jedna, já tady dám možná stupně radši. Tady bude 360, tak jestli se nepletu, tak při 360 by opravdu měl udělat i robot 360. Nebo udělat 90. Teda 180. Zkoušíme. Se mi taky rozbilo asi Bluetooth. Jo, teďka vlastně by měl robot jet, dokud nenarazí na překážku, jakmile zastaví na překážku, zastaví motory a otočí se. A znova se rozjede, protože ta smyčka, ten loop naskočí znova. Jo? Takže jede, teďka v tom čekání, otočil se a udělal opravdu 360 stupňů. No, já vám to tady dám místo prostoru, jak to vidíte. Tak, teď jste viděli, že ani těch 30 není úplně dostatečný. Jo, že by to klidně mohlo chtít víc. Ale, ukážu vám jednu ještě zajímavou věc. Tady v tom port view se můžete podívat, jak ten robot detekuje překážku, když ho má třeba, on ten ultrazvuk funguje jako zajímavě. Ty ultrazvukové vlny jdou nějakým takovýmhle jakoby kuželu od něho. A když já jdu napřímo proti zdi nebo něčemu, tak když si všimnete, tak měří docela velmi dobře. Jo, já si myslím, že ta hodnota měření opravdu je přesná. Jo, můžeme jenom tak ze strany vyzkoušet, co dělají různý povrchy. Třeba jestli jakoby tady, no, to asi ne, to bude chyba měření v mé ruce. Ale dívejte se, co se bude dít, když já budu jakoby od toho, od té zdi uhýbat, jo, s tím ultrazvukem. Když budu mít nějaký úhly různý. Tak vidíte, teďka mám 255, když se na to podíváte. Jo, on v tenhle moment, ano, v tenhle moment se mu většina toho paprsku odrazí a jde někam pryč. Jo, a ještě se to asi ve fyzice neučili, ale v základu se říká, že úhel dopadu se rovná úhlu do odrazu. No, tak super, tak já jsem zapomněl. Já vím, že se na Sokolské učí jakoby někdy v části prváku, si myslím. V optice se tam se učí, ale už si nepamatuju, co se kdy učí. Těch 30, tak to tady nebo to 30 myslíš tady? Nebo 30 myslíš tady? Ještě v tom posledním motoru. Tady. Nebo to tohle?
To je rychlost, jak se ty kola otáčí vlastně. A oni udělají 360 stupňů. 360 stupňů udělají na tomhle kole, jo? To kolo se otočí o 360 stupňů. Ale jak jste možná viděli, tak ten robot neudělá 360 stupňů, udělá jenom 180. Jo? A je to kvůli tomu, že tady ten rozvor kol a průměr toho kola vychází zrovna na tady tenhle otočení. Jo? To je zrovna dobrý. Jo? Ale kdybyste měli větší robota, tak byste to museli přepočítat. Jo? Je na to nějaká matematika, museli byste si spočítat průměr kola, obvod kola, poloměr, s jakým se otáčí a na to si napočítat tu jednu vzdálenost. Ale to už vás zatížuje něčím času, teď není potřeba. Ale dívejte se, jo? Když jsou takhle, tak měřím nějakých 115, jo? 83. Jo? Takže nemůžete moc spolíhat na tu detekci, když nejedete kolmo na ty věci. Jo? To je to, co jsem chtěl říct. Jo? Dokud jedu a narážím jakoby na toho soupeře nebo na předmět kolmo, tak je to OK. Ale jakmile to zkusím pod nějakým úhlem, tak už není vůbec nikde garantovaný, co přesně dostávám a jaký hodnoty budu dostávat. Jo? Když půjdu k tomu nějakým takovýmhle úhlem, tak jsem prostě na 32, ale vidíte, že od něho jako ten ultrazvuk není jako 32 cm, tak maximálně 10. Jo? Takže na to pamatujte. Je potřeba to zvažovat, přemýšlet nad tím a docela blbě se to řeší popravdě. Jo? Dva ultrazvuky, když totiž dáte na robota, tak se vám zaruší navzájem. Což je taky blbý, jo? Pak už nebude použít ani jeden, jo? Takže pak je lepší to kombinovat třeba i s nějakýma jinýma senzorama, mít tam třeba infra a ultrazvuk a případně mít nějaký lepší ultrazvuky, ale není to tak jednoduché pak tady tyhle věci řešit, jo? Takže detekce soupeře, ať se to nezdá, jedna z nejtěžších činností ve herních soutěžích, jo? Abyste to detekovali a vyhli se mu. Tak, to byla trošku delší odbočka, než jsem chtěl. Ale můžeme pokračovat. Takže teď se nám robot otočil o 360 stupňů. No a kdybychom chtěli prostě náhodné otáčení, tak není nic jednoduššího, než si semka přidat náhodný generátor čísel. Jo, numerik nám dává vlastně nějaké náhodné čísla. Já zde můžu dát 1 až 360, nebo můžu říct, že chci se třeba otáčet od 50 do 720 a dám to místo toho pevného čísla v úhlu, to dám takhle spojím. No. Je k tomu nějaký dotaz? Tak, já jsem tady nastavený od 4 degree, jo? Takže tady to funguje v tom stupních otáček kol, jo? To znamená, o kolik se otočí kolo. A může to být začným? Jakože bych to dal takhle? Co si jste, Honzo? Takhle to nejde totiž. Jo, já už to tam takhle nezapojím. To už je jedna šestka. Jedna na druhé se začne šlo. Fakt? Oni to změnili. A musí to být předtím. Je to z toho důvodu, aspoň jako logicky mi to tak vychází. No, podle mě, jestli to nějaké starší verze šlo, tak to je divný. Šlo, ale potom to asi fungovalo pak v pozadí. Jo, že to byl okrok zpátky. Šlo by to asi takhle. Ne. On je nedovolí. Ne, musí to být předtím, protože on si vygeneruje to číslo a pak to číslo vezme a vloží ho semka. No, tenhle blok se musí vykonat předtím, než se to vloží semka. Jo? Je to z toho důvodu toho vykonávání. Ten program jde prostě sekvenčně po sobě. Jo? Vykoná tenhle blok, tenhle blok, tenhle blok, tenhle blok, až pak tenhle. A z tohohle bloku bere ten výsledek a přenáší ho do toho dalšího bloku. Když bych ho měl zatím, tak co bych měl provést v prvním bloku? Nevím. Protože nemám výsledek. Jo, problém je, co bych měl dosadit v případě prvního průběhu cyklem. Jo, je to jasný, kde je ten problém. Jo, ještě nemám vygenerovaný ty číslo, protože se generuje až tady, ale už to sem chci dosazovat. Takže tak to nejde. Tak, ještě nějaký dotaz k tomu? Napadá vás něco ještě, co byste se chtěli zeptat? Ještě, abych se otáčel,
Jo. To je dobrý nápad, to se mi líbí. To zkusíme vymyslet potom. Já vám teďka nechám otevřený počítače, zkusíte si nahrát tohle sto a během toho můžete přemýšlet, jak to udělat, aby se pokaždé otáčel na druhou stranu. Co? Jednou se otočí takhle a po druhé zase obrácení. A vždycky se to bude střídat. Jo? Je to docela dobrý příklad na procvičení nějaké věci, které jsem chtěl pokračovat. Jo, takže já jen teďka ukážu, že to teda funguje, když už jsem to tady naprogramoval. Doufám, že to bude fungovat. Takže robot mě jede. Teď bychom měli za tu dášku. 30 je málo, jo? Jsme na 30. Otočil se teďka dál nějaký návrh. Teď teda skoro... Otáčí se opravdu náhodně, že jo? Víte, že ten vás ještě je. Jedna věc, my jsem to minule říkal, jedné skupině jsem to říkal, druhé myslím ne, když vám program začne blbnout nebo chcete zastavit tohle tlačítko o store, ne vždycky. Jo? Když chcete vlosku vypnout, tak zase tímhle tlačítkem. Jo? Tak, odemykám počítače a můžete začít pracovat. No a zajímavý, že můj kompl to zvládne. Já nevím proč, popravdě. Jakože mám pamět, jestli mám na ní problém s tam Bluetooth modulama. Ale bu... Ne, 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 já teďka jsem připojil. Přes tady ten počítač jsem se připojil. A jinak jako z notebooku mýho to funguje bez problémů. To mám odzkoušet. Tu vzdálenost doporučuji nastavit na nějakých 50 radši, jo, než na těch 30 bylo podle mě málo. Ještě jednou, prosím. Když tam je nám to tak zastavit, to mělo stejně fungovat. Je to opravdu opravdu Yes.
Ale dnes není to, že to půjde na čistě na to výběr. Tak je to, tak jo, ale to,
Modulo. Zbytek podělení je to v češtině, ale modulo se tomu říká. A zkus podle toho zapřemýšlet, jak se to udělat. V advanced bloku to jde nastavit. Jo? To v advanced matematickém bloku. Jo, když máš... Mám ten matematický blok, tady ten. Tak když si otevřu advanced, tak tady se dá najít modulo. Asi se dá dělat to, co bys potřeboval. Takže já vám ukážu variantu, jak bych to řešil jakoby
co mě připadlo nejjednodušší, co mě napadlo jako v první variantě. A chci vám to ukázat ještě z druhého důvodu, dá se na tom předvést takzvaný proměnný variables, což, jak Honza říkal, kufr. Jsou to věci, které si můžu uložit do proměnných. Já vám to hodím na celou obrazovku, nebude vám to vadit. Ať to vidíte. Tak já ti toto vysvětlím. To prostě obrazovky říká zbytek. Ano, zbytek podělám. A už, jo, že když mám dvě děleno dvouma, tak výsledek je jedna. Ale dvě modulu dvěma, kolik je výsledek? Dvě modulu dvěma. Dvě co? Dvě modulo, nebo dvě, dva, zbytek podělení dvouma, kolik je? Nula. Nula, jo. Což je modulo. Zbytek jedna děleno dvěma a zbytek potom je kolik? Jedna. Jedna děleno dvěma, zbytek je jedna, že jo? Takže to je modulo. A když potřebuji počítat do nějaké hodnoty, když mám počítadlo, který jde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 až do nekonečna, ale já řeknu, že potřebuji, aby se mě čísla opakovaly od 1 do 5, tak udělám modulo 6, tu hodnotu. Udělám modulo 6, zbytek podělení 6. Protože cokoliv bude na 6, bude 0 zase. A začnu to odznovat. Já to předvedu pak, jo? Ať to ukážu všem. Protože to je docela zajímavá operace, mi se líbí. Dá se na ní dělat spousta zajímavých věcí. On zabavím teda počítač. A bude to v rychlovce. Takže moje první varianta, která mě napadla hnedka, za využití proměnné, což jsou tady ty kufry, jak říká Honza. Proměnná je něco, nějaké místo, které si pojmenujete, takže moje jméno je rotuj, a uložíte do ní nějakou hodnotu. Jo? Takže já tady writem jako zapisuju do ní nějakou hodnotu. Jo? A zapisuju do ní jedničku. Jo? Můžete si to představit jako místo na disku, nebo složku na disku, která se jmenuje rotuj a je jednička, nebo něco takového. Jo? Je to prostě pojmenované místo v paměti. No a já pak budu dělat to, že tady ten výsledek budu násobit tou hodnotou v té proměnné, teda dám read, numeric, budu násobit tou hodnotou a dosazovat semka. Tak, ale to není všechno. Já tu proměnou rotuj, v každém tom cyklu přenásobím minus jedničku. Já to dělám. Tak. Možná to působí docela jako zmatečně, nebo nesrozumitelně. Proto jsem to chtěl ukázat všem. Je to takové matematické, jako matematické řešení toho problému, když to tak vezmu. Jo. A ne úplně programátorský, nebo ne. Protože programátorský se to dá řešit možná lépe, což už tady napadlo kolegu. Ale co se tam bude pohybovat? Na počátku mám jedničku, jo, v prvním cyklu. Takže du, tady se mě vyčte jednička, tady bude nějaká náhodně vygenerovaná hodnota, krát jedna je ta samá hodnota, že jo? Takže se uloží semka. No a já hnedka v zápětí vezmu tady tu jedničku, vynásobím ji minus jedničku. Co vznikne? Vznikne minus jedna. A uložím si tu minus jedničku do toho. V následujím cyklu, jedu znova, začínám, jo? Zase náhodná hodnota, násobím, tentokrát násobím čím? Násobím minus jedničkou. A ta minus jednička je tam obou kufry. Berte, že všechny ty tři kufry, které tady jsou ty samý kufry. Ano, jo. A jo. To je ten jeden samý soubor, když tak řeknu. Jedna sama... Kdyby jsem dal jiný název, tak je to tady to jiný. Ano, jo, jasně. A kde je tam
tady tím násobením, tady jsme jako vygenerovali minus jedničku a tady zapisujeme tu minus jedničku. Jo, tady se čte, tady je read, numerik, a tady je write, jo, a tady se to jakoby zapisuje do toho. Takže já to tady přenásobím a zapíšu. Jo. A tohle mi bude fungovat pořád, teďka. Jo, bude se to generovat na... No co se stane, když pojedu? Jo, jedu druhý cyklus, první byla jednička, druhý mám na počátku tady vyčtu minus jedničku, takže tady to přenásobím minus jedničkou, minus jedna krát minus jedna, kolik to je? Jedna. Jo. Tomhle je ta jednička pěkná, že se s ní dá takhle docela dobře pracovat. Jo, že to samé se dá vlastně použít pro všechno, co potřebuji negovat. Minus dva, dva, jo, když potřeboval. Tak se to dá takhle jednoduše přenásobovat. Jo. Zkoušíme, jestli to funguje, já doufám, že jo. Nějaký dotaz k tomu je? Takže bylo to jasné, pochopitelné, proč tohle. Co se mi líbilo, tak tady byl návrh na jinou věc ještě. A to použít switch. Jo, switch je vlastně tady ta konstrukce. Si ho dám semka. Switch dělá to, že v závislosti na vstupní hodnotě, tady, jo, bacha, tady mám numerický switch, jo. V závislosti na té vstupní hodnotě, buď se mi provede ta vrchní část, nebo ta spodní část. Jo. Minule jsme si to, ukazovali jsme si tlačítko, že nám rozsvičovalo. Já vám to ukážu rychle. Jednoduchá otázka switche, jo. Vezmu si nekonečnou switchku. Do ní si dám switch. Budu reagovat na tlačítko. Ukazovali. Všichni si pamatujou? Jestli to máš nějaký zvedl. Jo. Tak, kde je button? Máš rozhlačení. Aha, to bude ono. Do toho nevidím. Tak. No a já sem přidám dvě věci, chci reagovat, tady vlastně. Jo, když bude tlačítko zmáčknutý, tak budu svítit zeleně. Když nebude tlačítko zmáčknutý, budu svítit červeně. Jo.
jednoduchý program, jo? Teď svítím červeně, tlačítko není zmáčknutý. Máčknu teďka tlačítko, svítím zeleně. A všimněte si, co to dělá v tom programu. Jo? Jak mě teče ten, jak jede ten tok, teďka to jde dolů, no, podle tady těch proužků, nebo jak to říct. Teďka to jde dolů, máčknu znova, to jde vrchem. Jo? Ten program se v tom takhle přelívá a jde jinudy. Jo? To je pěkný na tom prostředí vývojovým, že je to tak dobře vidět. Jo? V normálních programacích jazycích se tohle řeší jako tady ten debugging, když to tak řeknu, nebo pozorování kódu je výrazně složitější. Jo, to má Lego dobře vyřešené. My jsme si tady použili ten touch senzor jako přímo integrovaný v tom switchi, ale my to můžeme udělat i jinak. Zde můžeme dát logic třeba a vytáhnout si ten touch senzor přímo z takhle. Logic je true nebo false. Že co? Logic je true nebo false, což znamená 0 nebo 1. Pravda nebo nepravda. Jo, takzvaně dvoustavová proměna. Ano, ne. Jo? Jedu, nejedu. Takový potřebuji řešit dva stavy, používám logic. Ještě když, že třeba jednička bude zvláštnitá a 0 bude vytvořitelně. Ano. Ještě tak. Jo? Říkám, kdykoliv fakt potřebuji řešit jenom dva stavy, ano, ne, jedu, nejedu, zapnu to, vypnu to, jo. Tak co bychom mohli přimutat? Ani musíme dávat ten switch, ne? Jakože bychom udělali něco v tomhle stylu. Tak to myslíš? Nebo jak to myslíš? Teďka se bavíš? No, asi jedno. Možná je to taky zajímavá připomínka. Jako teoreticky se dá brát ten stav přímo odsaď a dosazovat do těch bloků taky, že jo? A jak mohu udělat tohle z toho? Ale podívejte se, co tady jako je. Nula je zelená a dvojka je červená. Ale true a false je jenom 0 a 1. Jo? Takže já nejsem jednoduše schopen bez toho bych použil switch, donutit. Takže bych to neměl zapojovat, protože true a false jsou jako true a false, takže chodí true a false, jako dvě proměny úplně rozdělení, proto jsou označený tím kostičkou se střížkou a čísla jsou s bublinkou jako společně. Jo, jakože to není validní. Myslíš? Ale když přece ona chybí za jedna, tak bude to jako je to tak, jak by to mělo jet. Ale někdo není tam přece, když se to má tu nulu, ale tu nulu, ona bude považovat za jedničku, za nulu, a dvojku bude považovat za jedničku. No a jak mu řeknu, že má dvojku považovat za jedničku? Dívej se, jak jsem teďka zapojil, a on to tady vidět, jo? To je jasné. Ale to je jenom název toho, ne? Barvy, ve skutečnosti ono, barvu bude, to se přijde na jedničku. No ale nepřejmenuje. Ten blok pracuje interně s tím, že 0 je zelená, jednička je oranžová a dvojka je červená. A já, když tam budu dosazovat true a false, tak místo toho, abych tam měl červenou, tak tam mám oranžovou. Jo, teď je to v reálu zapojený takhle. Jo, teď se můžete ještě... Ale... Jediný, co bys takhle mohl udělat, tak bys to mohl dělat toho a pak tam jako porovnáváš pravdě lži, tam no, je s tím pravda. A červenou tam nedám. A červenou tam prostě nedám. Abych použil, abych tam dostal červenou potřebu switch. To potřebuješ, dá? Dokázal bys to udělat? No musel bych nějakou matematickou operaci. A když máš matematické funkce, tam jsou červené ty dvě šipky, co jsou v kolečku. Komper? Úplně čtvrtý metr, mám to vstát mezi ty dvě. Mám hlavěčku na stav palce. Připojit to první do toho. Tak? No. A přijít na červený světlo. Ne, přijít na červený světlo.
Jakože... Jako, je tam dvě tisíce. Tak? Jo, jako nejčer ven. A nedá, jak to tak čísla, ale to za hrnutí vyklutí. Tam se tam tak nějaká bylo. Obojí, je to obojí. Jenže to není zapnuto, vypnuto, ne? To je totiž, jestli to má pulzovat a nebo nemá. Víš? Jakože... Aspoň já mám za to, že by to mělo. A i dle popisu a toho, co jsem si studoval, tak... Tak schválně. Teď to pulzuje, ale nedělá to to, co to má. Takže takhle to nedá. Jako dobrá cesta a to je vždycky potřeba mrknout, co vlastně znamená ty proměny. Tak, ale zase, dlouho jsem odbočil, proč jsem na to chtěl poukázat. Napíšu... Co jsi vystudoval? Na Sokolovské technické liceum. Technické liceum, ale já. Myslím, že mají rád se strojákama. Já jsem neměl nikdy problém se strojákama. Tak. Co bych mohl udělat teda? Já můžu vlastně do toho switche si dodávat vlastní hodnoty, že jo? A já teď můžu říct, že teda ve variantě 1, ale to je hloupý program. Třeba mi tu sebe. Tak, a že jo, nejjednodušší varianta, tady otočím ty rychlosti. Tak, tady je tam nejdu se do tak. Takže teď bych mohl otáčet se na jednu stranu, na druhou stranu, že jo? Ale... A ten switch se jednou zapne a jednou ten druhý, nebo? No právě, že on to sám nedělá, že jo? On, v závislosti na tom, jaká bude hodnota tady, bude vybírat ten daný case. To znamená, že když bych to teďka pustil, tak stabilně bude vybraný ten case spodní. Jo, teď si všimnete, že probíhá spodní. Jo, zase probíhá spodní. A bude prostě vždycky probíhat ten spodní, protože tady je nula. Jo. Takže potřeba něco, co se bude dosazovat, a co bude nula nebo jedna. Tak, jak by se to dalo vyřešit? Přesně tak. My máme výhodu, že tady ten cyklus počítá. Tohle je jakoby počítadlo, kolikrát už ten cyklus proběhl. Jo, loop index dokonce tady je napsaný. Když se podíváte, už to pustím teďka. Teď je tam 0, 1 tam, na počátku tam byla 0, teď je tam 1, teď je tam 2, teď je tam 3, co byste tam dal nastavit? Posun v číslech? Ne, přistudích číslech. Jo, ano, to by šlo, což by mohl zvládnout tenhle blok. Ne, to nezvládnu. Honzo, advanced matematika, zvládá sudy? Co? Advanced matematika, zvládá nějak sudy? Standardně se ta funkce nazývá ODD, myslím, když jako matematicky, když řešíme sudy lichý. ODD, jo. Tak bohužel, tak sudy lichý to asi neumí. ADD je plus, ale ODD, myslím. Ale my to můžeme vyřešit jinak, my si to sudy a lichý můžeme udělat sami. Všechny čísla, které jsou sudý, jak je poznal? Ještě jednou? Jeden. Ano. A všechny lichý? Viděl jen dvěma, zbytek bude jeden.
Takže tímhle vlastně rozpoznám surrealitní čísla. A jo. Takže já jediný, co potřebuji, přidat matematický blok, kde si musím zapnout advanced mode a dát tady vstup modulo, což je zbytek podělení, dvěma. Jo. A teď si tady vezmu tady ten program, ten counter, nebo loop index a dosadím ho semka. Jo. Jenom to dělím, tady mám tu dvojku, jo, nebo když si můžu napsat A modulu B a napsat dvojku semka, to je asi jedno. Jo. Tak. Jo, a já jsem si říkal, že to je CD, ale to vlastně nefunguje, když to nám žádá. Ne, když je to advanced block, tak si můžu jako použít až 4 proměny, ale 4 je max. Modulo je zbytek podělení. Zkusím otevřít kalkulátor. Toto modulo je výsledek zbytek. Když počítáš modulo, tak rovná se zbytek. Tak, dívejte se, ale zase, že modulo funguje. Takže jedna modulo dvěma je jedna, jo. Nula modulo dvěma je nula, jo. Dva modulo dvěma je nula, jo. 3 modulo dvěma je jedna, jo. 4 modulo dvěma je nula. Je to zbytek podělení. Když vydělím, jo, když vydělím dva děleno dvouma, tak výsledek je jedna. Ale nezbylo už nic. Jo, když... Ano. Je to, jak když si píšete jakoby násobení pod sebou, nebo dělení pod sebou, jo, když máte třeba 2562 vydělit 4, klidně, tak jdete postupně, jo, a zapisujete si ty zbytky. A na konci vám může zbyt nějaký zbytek, když to děláte celé číselně. Tak to je to samý, jo. Zajímavý je pak třeba, když chcete modulo 6, jo, tak vám to generuje čísla od 1 do 5. Jo, 5 modulo 6 je 5. Jo. 6 modulo 6 je kolik? 0. Když tam dám 7 modulo 6, by tak 1. Takže to... Bacha, tak když tam modulo 6, tak je to jakoby... ekvivalent k operaci děleno 6. Tak ještě jednou teda. 5 děleno 6, když udělám 5 děleno 6, tak je to 0. Vezmeme to celočíselně, jo? Tak je to 0. Když dám 6 děleno 6, tak je to 1. Jo? Když dám 7 děleno 6, tak je to 1, ale ten zbytek 1666 je ta jednička, která se nám přelívá do toho zbytku. Jo? Jo? Pak když teda jdu zase 5 modulů 6. 7 modulů 6, tak výsledek je 1. Ano, jo? Protože 5 modulů 6 je ten zbytek těch 5, ale děleno vychází na 0. Jo, jo? Ale 6 modulů 5 je 1. Ano. A jo, já jsem to neslyšel. Jo? Já to jenom takhle v rychlosti tady... Jo, chápu. Musím napsat. Jo. 6 děleno, 5 děleno 6, když to dělám celočíselně, je 0. Ale 5 modulo 6, pro modulo se používá většinou procento. Je 5. Jo. Jo. 6 modulo 6 je 1. A 6 modulo 6 je 6. Teda je 0. Jo? A když pokračuju dál, tak 7 celočíselně je 1 a 7 musím provedu. 7 je zase 1. A takhle to pokračuje. Jo? A když bych si tady dal tři tečky, tak půjdeme, já nevím, 11 děleno 6 je 1, 11 modulo 6 je 5, se nepletu.
13, 12. Už vám to ukazuju, jo? Abyste viděli, že i ta matematika má nějaké zajímavé věci, které se dají v praxi využít. Nebo v praxi při tom programování. Jo? A taková základní věc jako modulo, zbytek podělení, má pak takové reálné uplatnění, že když chci vykonávat ve smyčce nějaké operace a řeknu, že chci vykonávat prvních 6 jakoby, variant a točit je dokola, tak mi stačí jako počítadlo, který bude počítat do nekonečna a aplikovat na tom operaci modulo. Jo? Jo, kdybych tady strčil 2562, tak to už nedám z hlavy, tak si otevřeme modulo, teda tou kulačku. 2562, modulo 6, tak zbytek je zrovna 0. Jo? 2563, modulo 6, zbytek je 1. Jo? A takhle prostě můžu kdykoliv dál. Jo? Takže díky tomu modulu, jo, tady to modulo dvěma, tak mám 0 a 1 stavy. Kdybych si dal modulo třema, tak já si zde můžu ještě přidat stav, což je výhoda toho numerického bloku. Do numerického bloku můžu mít kolik stavů chci. To je jediný blok, myslím, že jediná varianta tady z těch, možná ještě textový blok, ten nevím, ten jsem nikdy pořádně netestoval, ale jediná z těch variant, kde můžu jít mít těch věcí většinou víc. Ještě u toho, upačíte, myslím, půjde víc variant. No a tady si můžu napsat 3, ale při tím bloku prostě můžu generovat třeba... Ale... Řeknu ne, a už budu chtět po třetí otáčce dělat o 50, a budu chtět dělat minimálně o 360. No, a můžu takhle točit o 360 při třetím otáčce. No. Můžem to schválně. Ale blbnu, mám to špatně. Nemůže tam být trojka, musí tam být dvojka. Trojka se mi nikdy nevygeneruje. Jo? Ano, to si upozorňuje správně, mi to nedošlo. Teď tam prošla jednička, jestli jste si všimli, ale když zase půjde... Teď nebude nic, takže se teď neotočí. O co? Teď je tam dvojka, při dvojce to nemá nic udělat. Jo, ono to jenom přeskočí totiž to otočení a je to pořád dál. Takže z dvojky to jde na trojku, trojky to hned pokračuje dál. Takže to jako nezastaví před překážkou v ten moment, ale hned skončí cyklu, skončí to znovu a jde dál. To není jasný, tak to. Jo, když tam bude dvojka, tak to bude 0, 1, 2, 0, 1, 2, 0, 1, 2, když tam mám modulo 3. A říkám, takhle můžu generovat náhodných stavů, který budu chtít, jo, při tom otáčení. Když tam se čtvrtý stav, to uděláš. Kdybych chtěl přidat čtvrtý stav, tak přidám stav a změním, přidám modulo 4, nastavím modulo 4. Jo. A říkám, takhle můžu pokračovat relativně dost dlouho. Já jsem to hlavně ukázal, abyste si všimli, jak to tam jde matematicky udělat. Jo? Tohle je docela pěkná varianta, se mi líbí, že jsem na to přišel. Ještě tady byl nějaký dotaz. Takže teď jsme si ukázali, tady v té variantě jedna, jak se pracuje s proměnýma, ukládají si nějaké hodnoty. A tady jsme si ukázali, jak se dělá se switchem a s nějakými matematickými operacemi a jak se dá tady z toho loop indexu číst. Tak. Jsou k tomu nějaké dotazy? Je to všem jasný, nebo chce to někdo ještě nějak objasnit? Ne, že se to právě s tím ABCD, které jasný. My když máme ty matematické bloky, oni můžou fungovat v několika těch režimech, jo?
buď mají jakoby jednoduchý matematický operace, jako třeba sčítání, odčítání, dělení, násobení, absolutní hodnota, odmocnina, exponent a tak dál. A nebo mám advanced blok. Advanced mě umožňuje jakoby víc věcí zároveň. Abych nemusel skládat 4 bloky za sebou, tak si zapnu advanced blok, jo? A advanced blok má 4 vstupy. Nebo 4, jo, 4 vstupy má. A já tím pádem můžu tady přes tu formuli nadefinovat jakýkoliv vzorec. Výpočet kvadratické funkce, dělali jste? A plus B plus C, nebo A na druhou... Dneska poprvé. No, se bude na základce, že jo? Tak to byste si tady mohli napsat, jo? A na druhou plus B na druhou... A nebo B plus C minus D. Přesně tak. Přesně tak. Jo, já můžu využít až 4 ty vstupy. A můžu tady napsat ty matematické operace, které to podporuje. Jo, takže když potřebuju negovat hodnotu, aha, mojíme neg je takový míst, tak co dělá for? Ani nevím, co tyhle funkce znamená, jo? Když vám není něco jasný, tak oni mají docela dobrou nápovědu, jo? Je sice v angličtině, bohužel, ale je docela dobře udělaná. Bohužel, pokud chcete programovat, ale všeobecně, i když chcete dneska cokoliv dělat, tak se bez angličtiny neobejdete, jo? Jo, Google překládá dobře, ale pořád to není úplně ono, jo. A mám obavu, že ani tohle vám nepomůže. Tak prostě něco. Spodem mám když já to. Kámo, jak si to jde? Kámo, jak to opomíníš, že? Ukaž někdo. Půjde někdo. Tak to vypadá, že zrovna advanced blok v matematice není popsán. Nebo zdokumentován. Tak Google. Ano, tak asi nezbývá nic jiného, než použít Google. A Google nám řekne snad, co znamená flow. Anglická Wikipedia je dost dobrá, jo, dá se s ní jako spousta věcí tam fakt dobře popsaných, jo. Česká, jak tak, nikdy, ale anglická je vždycky jako většinou spousta věcí tam fakt dobře popsaná. Tak F dělá za okruhování dolů a C dělá za okruhování nahoru, jo. Což znamená, že když se na tohle podíváte, tak všechno, co je v intervalu 0 až 1, tak se zaokrouhluje na 0. Plný a prázdný kolečko už se taky učili, ne? Je to, co je plný, tak je v tom intervalu, to, co je prázdný, v tom intervalu už není. Jo? Takže jednička zůstává na jedničce, ale 0,99 jde na nulu. Jo? Tak to se vlastně může aktuálně? Ještě rok jsem? Můžeš to udělat třeba i na půlky, že to je do 5, 0,5. No, myslím si, že tak bude fungovat round. Jo, že floor a... Popravdě nemám ty matematické bloky úplně odzkoušený tady, takže museli bychom to vyzkoušet, ale to asi nestojí za to. Jo. Já si myslím, že to taky chápete, až to budete potřebovat, tak si to vyzkoušíte.
Bylo to jasnější tak, jak jsi to vysvětlil? Jsme trošku zabředli zase, ale... Já to nahrám, tak si to můžeš pustit ještě potom jednou, až to zveřejnit. Tak, jaký vylepšení napadá vás toho programu? Co bychom ještě mohli přidat? Když mu kladnu na tlačítko, tak nám zatančí nějaký tanec, nebo něco takový. Robot. Já vám ukážu ještě jednu věc, co je taková zajímavá, co si myslím, že by vám stálo za to. Tak to do celé do toho... Do funkce? Jo, do té funkce, tak se úplně, a přijde tam ještě další funkci, čemu bude ještě třeba bude couvat. A v té velké funkci se to bude... A bude couvat jak? Takže třeba bude, že prostě ují říkáčku a... Vlastně, ale to, co říkáš, by šlo udělat jednoduše tak, že sem přidám další stav, že jo? Kdybych semka přidal další stav a řekl, že místo otáčky má couvat. Jo, teda stavím prostě za... Ale to fungovalo ještě trošku. Tak, zkus to ještě vysvětlit tip. Protože jestli jsi řekl, tady to, tak by tam kdyby... Když jak se otočí, tak by jel dozadu a jedno by otočilo. Ono by to vlastně tady by se to dělilo, takže tady by to nebylo furt... Tady by to bylo jednou za čtyři ty. Jo, ty bys to chtěl každý druhý. Jedno by to šlo tam, že tam by se změnilo číslo a tady by se změnilo. To by se změnilo tady. Ale to by bylo prostě jiný těch Jo. Ale to by bylo jiný, než by se přišlo jedno. Ale to by bylo jiný sensor, ne? Tak by to nebylo. To se tam jistí. Jedno by si. Já si myslím, že by bylo, jak to myslíš. Tak. Je to asi dobrý příklad, na kterém si můžeme vyzkoušet ještě jednu věc. Takže jestli to dobře chápu, tak kolega by chtěl program, kdy jednou za při první otáčce, nebo při první narazení na překážku, se robot otočí tak, jak máme naprogramovaný tady. Při druhém naražení na překážku, místo toho by se otáčel, tak couvne. Třeba se otočí. Protože my nemůžeme couvat aj zpátky, že jo. Potřebujeme pocouvnout a jít zase dopředu, nebo něco. Jo. Chtěl jsem mít další senzor dozadu a teď tady nemáme. Abych nemusel opakovat vlastně... Jednak, když si chci zpřehlednit kód, jo, tak si můžu... A nebo nechci ho opakovat několikrát, jo, kdybych chtěl provádět to samý několikrát, tak jsou takzvané moje bloky, jo. Já když si vyberu můj program, který tady mám, tak přes Tools si můžu spustit My Block Builder. Tak, ono to asi musí být připojený na ten. Já to když nechci, já to nechci v tom nekonečném loopu, že jo? Já to s ním potřebuji vytáhnout. Ale... Tak, MyBlock Builder. Ale na sebe nebudu dělat to.
Aha, no, je ten stav potom, je. Jo, ale jak ti že... Ale to jsem připravil na program, na robota. Co? Kdo by si tam připravil, že to bylo? Jedině ten hejter. Co? Konečně. Tak, já si můžu vytvořit vlastně moje vlastní bloky. Jo, a skládat si tam moje vlastní bloky. Jo, místo toho, abych použil tady ty přednastavené bloky, které tady mám, tak je tady ještě položka My Blocks a já tam můžu vytvářet své bloky. Jo? Takže já jsem si z tohohle programu vytáhl to, co je uvnitř. Dal jsem si tady do bláznivý robot 4. A teď řeknu, že z toho chci vytvořit blok. My Block Builder, na to slouží. A jo, že to je jeden malý blok, který ti udělá přesně. Přesně tak. Pojmenuji si ten blok, otáčí se před překážkou. Description nebudem přidávat. Nevím, nějaká hezká ikonka. A mi se tady to líbí. Předposlední. To je nuda, že jo? Tahle je hezčí. Jakože to hrozně moc přemýšlí ten náš program. Ten. Přesně tak, inteligentní program. A já můžu skládat nějaký parametry dovnitř. Jo? A do parameters. Já potřebuji jeden parametr. Proč? Potřebuji si přidat jeden parametr do toho bloku. Já jsem totiž teďka něco odebral z toho programu. Teď tam něco chybí. Chybí tam to opakování. My jsme z toho opakování využívali něco, že jo? A to tam nemůžu dát přímo, že to je opakování. Za jedna. A pokud chci, aby se mi vykonával ten program, jak je tady definovaný, tak potřebuji tam ten index nějakým způsobem předávat. Co jedna? Hodnota. Tak jedna už tam je, to tam nemusím dávat. Ale to chci měnit, že jo? A, dobrý, já budu pokračovat, zkusím to pak zhrnout, možná to bude lepší. A já můžu do těch bloků teda přidávat si vlastní jakoby vstupy. A, jo. Můžu ten parametrům definovat, co to je, jestli je to vstup, výstup, jakou to má, jaký to má styl, jestli tam má být posuvník nebo co, defaultní hodnotu a tak dál, můžu dokonce ikonku. A jde tam dělat spousta věcí, jo. Ale to teďka nebudu řešit, já jsem si prostě přidal jeden vstup. Můj blok se jmenuje otáčí se před překážkou a teď se mi vytvořilo nové tady jakoby okno nebo nový podprogram, kde mám tady tu svoji proměnou a ta proměna se zapojí semka, tak jak byl předtím zapojen ten counter. Jo? Takže mám vlastně celý ten program tady. To je to. Co? To je to, co budu teďka USL. Teďka tady jsem je vytvořil ten můj blok, otáčí se. Blok se jmenuje otáčí se před překážkou. Já si zde přidám start, přidám ten cykl, cyklus, přidám tady tohle. Teď udělám tohle z toho, tak co to bude dělat podle vás? Co to bude dělat? Bude to dělat úplně to samé, co předtím, že jo? Bude to dělat to samé, co robot 3. Ale to dělalo i bez svíčky. Nedělalo. Co jsi tam přidal? Když to dám takhle, tak já tady nemám tu svíčku. Ale to by skončilo. Teď by to provedlo jednou a skončilo. Ale vlastně byste nevěděl. A já jsem tu svíčku potřeboval odebrat. Proč? Protože chci provádět tu druhou variantu, že jo? Já potřebuji tam jako pracovat s tím. Tak proto tam vlastně mám odebranou tu svíčku. Takže, že, tak. No jo. A. No a A je ta proměna, to vstup. Tady to, co je, vlastně, že já si tady přidám vstup A a do něho můžu předávat hodnoty. No, a tady je to jakoby zase nějaká... nějaký přirovnání. Co bych to přirovnal? Jako matematická funkce to vesmír zpracuje. Jo, když mám logaritmus nebo kosinus x. Kosinus jste dělali matematickou funkci? Jo, tak když mám kosinus x,
se rovná něco, tak to x je to ačko vesměs, jo. Tak něco, co dosadím a vyjde mi nějaká hodnota. Jo? Kdybych tady chtěl počítat kosinus x, tak tady můžu udělat blok, my blok se bude jmenovat můj kosinus x a nějakou matematickou operaci tam spočítat ten kosinus. Jo? A to ačko zase? No a ačko jsem nadefinoval, že ten parametr, ten vstupní parametr, jo? On se odsud teďka předává dovnitř do toho mýho bloku a v tom mým bloku se odsaď vyčítá. Pořád je jenom zasný. Možná bych to nechal uležet, ale klidně to můžeme příště zopátnout, nebo ještě na konci. Můžu to ukázat, jo? Prostě. Už je to jasnější. Máš to, jak máš, že dáš na to, jak máš do čeho to ukázat. Jak máš to a do čeho to ukázat. Já ten program zpřehlednil. Jo. Já tady mám docela velký program už a i kdyby ho chtěl rozšiřovat o nějaké další věci, tak už se v tom budu ztrácet. Takže takhle vlastně to zpřehledním a dám tam další bloky moje, které budou skládat. Blbý je, že moje bloky už nepodporují vevnitř to debugování. Už se vám neukazuje, kudy ten program teče. Pokud to nespravili. Honzo, nevíš? Co? Nespravili to, ne? Jo, takže... Víš, jak paní Lejda Šolcová? Měl jsem jednoduchý paní Šolcovou. Neměl jsem jednoduchý. To je super. Aby jsme zjednodušili okres. Jak tam jenom zase přebytečně ty čáry. A to je pravda. Jo, s tím souhlasím.
Co jste si vymysleli nějaký úkol, co si uděláte ještě, takový, aby jsme trošku odlehčili? Co? Napadá vás něco? Nenapadá, nebo bude si potom stala věc, ta stala přehrána, nespadla. A tak to musí mít dolů, počkej, tady. Co? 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 Rozděláme nám tu kost. Dobře. Zkusme to jinak. Kluci, jo, máme robota, máme v téhle konfiguraci, máme tady senzor, který měří plochu, měří odrazivost té plochy od se pod tím senzorem. Co když teď pojede pospátku? Zrovna. Nepojedu pospátku. Musím zamezit tomu, aby můj program nejezdil pospátku. Jo. Jako ano, tady pro naše učení to nebude asi úplně ono. Možná bychom mohli říct, budeme mít na jedné straně senzor barvy, nebo odrazivosti, a na druhé straně ultrazvuk. Takže my se potřebujeme otočit, jo. A otáčení na místě pořád nebude úplně bezpečný. Jo. Takže já bych to spíš řešil tak, že když najdu na hranu, tak si couvnu, a otočím se. Jo, když tady na hranu, co mu nejde, co když tam najdu takhle. Blbý je, že když tam najdu takhle, že tak spadnu. Jo. A nebo když tam najdu takhle, a pak tady, a pak začnu to. No tohle ještě přijde. Prostě tě nesmí jistat. Ne, to je takový ukázkový případ, který není úplně 100% funkční. Buď bychom si museli zasadit víc senzorů, dát ho do všech 4 stran, to by to bylo asi bezpečný, jo? Nebo můžu si ten ultrazvuk dát si ultrazvuk dolů a na druhé straně si dát ten barevný senzor dolů a měřit to na těch dvou senzorech zároveň a zkusit, to by bylo trošku bezpečnější, jo? Když řekneme, máme málo senzorů. Ale co já chci, byste si vyzkoušeli ten senzor odrazivosti, jo? Že tady máte vlastně reflected light intensity senzor a když já pojedu a přejedu teďka z toho, tak mě to vrací nula. A na hlavně nějak moc nízko, podle mě, teda. To ti má, ale to je jak než. A když ješ bokem, tak to vrací. Jako vydržte, já to tady jen zkusím. To je jaký senzor, to je ten čísla. To je ten kolo. Tady ten kolo senzor, on se jmenuje. Color senzor. Co se dá? Co? Tady to vývojový prostředí? Honzo, no. Co se bavíte? Dobrý, pojď. Tak, není to nic tématu, dobře. Když to ulož na to enko, na to náš síťový disk. Jo, je. Já to pak nahraju. Dík. Tohle je ten color senzor, když se podíváte tady, jako mám na trojce portu. Teď měřím 51, odrazivost od povrchu. A v momentě, kdy vjedu za hranu, tak tam mám 0. Jo? A tím dokážu detekovat, že jsem najel na hranu. On se jako primárně užívá pro roboty na sledování čáry. Jo? Jo. Zkuste si udělat tu variantu, že se zastavíte podle té barvy na té hraně a couvnete. A otočíte se a pojedete dál. Jo. Bude to vlastně nějaká lehká modifikace tady toho robota. Jo, to základní vlastně. Jo. Není to těžký. Tady to znamená změnit jeden blok popravdě. Jo. To je docela jednoduchý úkol, bych řekl. Možná navrátit si radši. Ten bomber
někdo tam, já můžu mu zavolat. Ale dříve,
hned, kam to ženu? Největší zdravo. No, ale to bylo to, co to.
Sami, co je tady. Skopíroval jsem to a vložil jsem to. A co potřebuji udělat? Dvě změny. Tady se přepnu na senzor. Kolo senzor, compare, reflected light intensity. A dám tam něco jako 20 v mém případě. A tady místo otáčení, nebo můžu se otáčet samozřejmě, ale ještě se potřebuji vrátit. Takže minus 30 a já nevím, 180. Jo, možná se nám mohli dělat 360. Jo, prostě o jednu otáčku kolo se vrátí. A to je vše. Ten program dál. Můžu. Můžu tam dát. Tam mám ten weight, který mi to všechno řeší, a ten weight nezvládá kontrolovat dvě věci zároveň, že jo? Ale tam je to tří a nejde. Co tam mám dát? Budu, no.